again. No. Nechám to tak, jak to je. Teď tu žádná mise není. Ale předpokládám, že za chvilku dostanu nějaký telefonát a... Zajímavý, zajímavý luky. Čus, Martine. Meet me at the court center and I'll debrief you. I'm out. Počkej, počkej. From now on, done. I appreciate that. I'm trying my best for you, but you and Trevor attacking Meriwether repeatedly, it doesn't help. That's Trevor. That's him, Krasavec. Whoever's thing it is, it's unauthorized and it's dumb. They've been sniffing around my office. We really need to talk. Really? All right. I'll come to the court center. Nice. Fuck. Musel na TikToku jaký filter na na ksicht. Tak, já potřebuji nějaký krásný auto. Nějaký hezký. Ať můžem pokročit dál. Teď nic nejezdí? Sice je to sporták, ale co mám dělat? To je moc jako... Ameriky evidentně nejezdí pěkný. Jako ale jede to rychle. Not bad. Ty, boj hodně těsný. Nice. A, teď už jsem se nevyhnul. Bohužel, teď už nevyšlo. Počkej, co to bylo? Hej, nepocílej mi, Martine, prosím tě, žádné věci. Teď koukám, jsem dostal nějakou čepici. Myslím, že neutrácej za taký hovadiny, jo? Pošetři peníze na něco užitečného. Ale děkuji ti. Jo, já už vím, co bude teďka. Možná. To jsou výdělečný stream, já ani nevím, kolik tam z ty jako věci stojí. No, ty tady posílá růžičky. Proč to děláš? Proč to děláš? Já vím, že tenhle ty dárky jako na TikToku jsou levnější než předplatný a než donaty na Twitchi, ale stejně to nedělejte. $326, to je asi 100 korun, no to je jedno. Za 100 korun koupíš kebab. Může to projít vnitřkem? Jo. Doufal, že to nebudu muset obcházet nějak jako. Podpora bráško, já si to moc vážím, ale pak není potřeba. Není potřeba za mě utrácet. Kdyby si radši dal ten kebab a poslal mi fotku toho kebabu, jak si ho vychutnáš, mu udělá větší radost než nějaký růžičky na TikToku. Kebab je život. Zvlášť nestreamuješ hru, jen obliče streamy děláš, no a ještě se ani pořádně nevěnuju tomu chatu tam, že? Primárně jako, je, co hlavně čtu, tak je Twitch, že? Ne, tak jako Martin chodí sem i na Twitch, ale rozhodl se, že naposílá věci tam. Počkej, pošlu. Co pošleš? Nic neposílej.
Na co mám čekat? Čekám, čekám teda. Pojď, posečkávám. Ať pošle všechno, co má. Ach jo, to nedělejte. Počkej, posílám fotku. Počkej, já se ani teďka nepodívám, možná tady na druhém mobilu. Nebo já se zapnu ten, já se zapnu ještě prohlížeč tady. Jo, budeš mít na PS5. Tak, to by těch růžiček musel poslat jako hodně. Počkej, Instagram. Ten neznámý člověk Ježíši Kriste, neposílejte mi růže, přijďte radši pokecat na Twitch. Blázni, děkuju. Děkuju, ten neznámý člověk 16 růží. Co to má jako bejt? Je v té Vinea? Martine? Je v té Vinea? Podle očí se mi nezdá. Nazdár jsem kanám Linka. Děkuji ti kamarádem Linka, děkuji. Chci dát follow na Twitch. Tam uvidíš i gameplay GTAčka. Nejenom můj ksich takhle. A děkuji ti za růže. Díky, díky. Posílejte potřeba PS5. Ach jo, blázni. Nepotřebuji PS5. Nikdo nepotřebuje PS5, jenom ho všichni chceme, to je rozdíl. David, that's why we're such great friends, huh? We're old school, we like old fashioned things. No a tady se to posere. Tohle si vzpomínám už. Tohle znám, tohle část. Well, I don't know, you tell me. We did what you said, right? Got those people off your back. Now you're gonna do like you said and cut me loose, right? Děkuju za lajky. Lajky mě nějak jako pušou pak jako v nějakém žebříčku vejš. Lajky jsou dobrý. Díky ti. No je naštvaný týpek. Že jo, na Twitchi jsem hezčí, si myslím. Když běž na TikToku vydělat milion, budeš chodit na Twitch. Já chci ty lidi, co chodí jako na TikTok, naučit chodit na Twitch, protože Twitch je lepší, že jo. Tady máš emoty, máš tady všechno, to je krásný prostředí tady. Dalších 16 růží, ty blázen, děkuju. Děkuju. Ale fakt není potřeba. Nedělejte si škodu. Ať vám zbyde na Vineu. They know or think they know that I'm the one that was behind the incident. Uh-huh. And now you want me to clean up your mess again, right? Before I end up at the bottom of the ocean. Fucking good luck with that. Weapons down, boys. Fun time is over. We've got you. Už jsou tady další, ty jo. Z každé strany zásahovka, ty jo, blázně. You fucking rat. I knew you didn't have the balls for this. For the record, I'm a patriot. I love my country. Vynádrá, ty, já jsem dlouho neměl vinu. Si zítra koupím v práci. A která je lepší, Martine, podle tebe? Červená nebo klasická? Ty už je, co jsme posesou z lásky. Oho. Neučkej, vlastně teďka dělají mladý srdíčka takhle, ne? Nebo... Já nevím už. Za nás se dělalo srdce takhle prostě. Takhle klasicky se dělalo srdce. Mladý to teďka dělají úplně jinak. Červená je hnus? Hele, mě červená chutná, ale prostě jako lepší je ta klasická Vinea. Červená jako není vůbec špatná, ale když si můžu vybrat, tak červenou nedám. To spíš klasickou zelenou Vineu. A čete, další dotaz. Pepsi nebo Coca-Cola? Když už tady řešíme nápoje. Kofola, tak ty seš úplně jinde. Mě kofola nikdy jako točená kofola je výborná. Ale to je tak, že prostě to si dáš jako jednou za čas. Ale Coca-Colu, jo, tu můžu. Coca-Colu můžu. Ale Pepsi je častěji z vakci. Prostě... Já to koukám z ekonomického hlediska.
nebo aspoň u nás jako v práci mi přijde, že Pepsi jako častěji v akci. To je nějaký kola lepší než Pepsi? Jo, asi jo. Ale jak říkám, Pepsi je častěji v akci. Člověk musí nakupovat jako podle financí. To jestli chci poslat jako ty další hnusy. To je nějaký, nechci se připojit k nějakému vysílání, nějakého randomáka. Nice. Neposílej nic. Užij. On přišel v správný čas, Trevor, no. No, I'm just here for the opportunity. Now run! Touching reunion and all, but I'm about to get jumped by a team of rogue agents. T, you got the vantage point. Give Dave a hand. Pull back! This is the guy who iced Brad and would ice me? I'd be better off putting my sights on him. Execute order 66. Jo, to... To nebude tak jednoduchý, Filipku, já ti moc krát děkuju za to, že chceš, abych uložil hru. Ale zrovna takhle uprostřed mi se nezvládnu dojet k posteli a uložit to. Ale uložím, budu to mít na paměti, uložím hned, jak to půjde. Ne. Ježíš, já jsem levej. Napít se můžu. A na zdraví syna nejvyššího. To je jako když koupíš do ET auto, kolo jako nové auto a dá ti dobrý pocit. Zajímavý. Zajímavý přirovnání teda jako. To slyším jako poprvý. Snaž se. Vypadá to jako, že se nesnažím. Jsem tady úplně... Já jsem jak Punisher, normálně. Vidíš to, týpka prostě na jednu ránu z helikoptéry, bum bum bum. Počkej, oni mi jdou vlastně dozad tady. Dobrý. Snaž se víc nějak, žádný kytky nebudou. No ty já je nechci, že jo, takže to abych jako se nechal sejmout. Martine, kdy bude video nějaký? Kdy bude nějaký video? Snaž se nějak pošlu další růže na TikTok? To nedělej. Okay, ale když se budu snažit, tak je nepošleš. Hele, to zní jako dobrý plán. Tam počkej. Tohle dohraju bez jediný smrti. Je jich tam hodně, je jich tam hodně. Došla voda? Němčkej, kde jsou? Ta, počkej, tady je. Tamhle. No tak tady se sešli všichni agenti ze všech agentur snad, myslím. Když ty prostě tady máš SWAT, pak tady máš nějakou private army, když co tady ty týpky. Tak pode mnou je poslední, vypadá to. Ale mám je. Musím se v DaVinci Resolve, ok, dobře. Že je to těžký, chápu. Jak má člověk v novém programu, tak jako než si zvykne, tak... Keep your head down.
Takže já jsem tady sejmul tu haldu prostě těch jako týpků, abych se dostal k tomuhle z tomu, jenom abych sejmul další haldu týpků. Teď střílím do nebe. Jasný, šéfe. Dobrý, beru tady auto a jedem. Ale krásně. Beze smrti. Tady se ještě s týpkem sejmem. Ty kráso, on tady po mně jede jako hustě. Tak. Vyřešeno. A je to, beze smrti. Takže žádný růže nebudou, to je dobře. Nazdar Spikeyňo, čau es, jak se daří? A do té uličky, jo. Well, that was fun. What are you doing smoking, huh? No, that's bad for you, don't you know, huh? Yeah, well, maybe it's got a little something to do with being caught in the middle of a three-way firefight between two government agencies and a private militia. You know, it gets me a little stressed out. Okay, but we still need you alive, Mikey boy. I mean, you know, at least for now. Unless, of course, you have another surprise for me. Huh? Maybe something to do with another inappropriate friendship? Yeah, that wasn't exactly Dave's fault. No. He's just the friendly face of a corrupt government agency looking to further his career by dealing with an equally corrupt and full to the fucking brim with bullshit low-rent hood. Listen, Trevor. Listen, I've been meaning. I've been meaning to tell you. What, homie? What do you been meaning to tell me, huh? That you're still. So green screen, stejně to nezvládne vyklíčovat jako. Will be a worthless wretch who deserves to be put under. Yeah, well, no, what the fuck? Spon trochu. Oh, you know why. Ah, no. One last score. Mm-hmm. And if it goes good, guess what? I don't have to put a little bullet in your head. But if it goes bad, well, that's okay, too. Because then you and I get to go to hell. And I get to spend the rest of eternity with you, tormenting you. Well, I guess it's on then. Yeah, I guess it is. Call Lester, let's go. On speakerphone. Hey, it's me. I know. How'd it go? Just fabulous. Ran into an old friend. Matter of fact, he saved my ass. Ooh, we're all friends now. Suppose the group hug's out of the question? He wants to, still go on the final victory tour. All right, when it looks like it's a go, I'll contact you. And remember this, Jeff. We will be making history. Sordid, nasty, depraved history. But history, nonetheless. All right. There, you happy? Fucking thrilled. Don't forget, amigo. Keep my eye on you. No a teďka už by mělo být ten jako final heist v tom případě, ne? Předpokládám. Ale máme tam jako, vidím... My si za Franklin, takže já se přepnu na ně, ještě tam máme to Dčko s otazníkem. Ale jako bylo by to fajn. A teď jako pak jako, kdybych to dneska dohrál, tak přemýšlím, jestli jako
rovnou ve středu začít Dishonored, anebo jestli začít až jako příští týden. Ta, co to mělo, Dishonored, Bloodborne. Bloodborne to bylo, ne? Je to, co teď dělám balíčky, včera mi padl neobchodovatelný Gold Rush Fort, nice. Hele, mě dneska padl neobchodovatelný Bruno Fernandez, prodal jsem ho, padl mi neobchodovatelný, prodal jsem toho, co jsem měl v týmu a vyměnil jsem ho za to neobchodovatelný na toho Fernandeze. A padl mi neobchodovatelný Nunes, takže já jsem prodal Lewandowskýho a coiny jsem použil na udělání SBCčka s hráčem měsíce španělské ligy s Valverdem, který je úplná raketa oproti Modričovi. Co se hra zase změnila? Ne, nezměnila. Budu hrát Bloodborne. Byl to Bloodborne, ne? Plus vlastně jako nějaký hráči popadali vlastně z těch balíčků, co jsem dělal, 500 gólů a 500 přihrávek. Takže vlastně ty jsem pak použil to SBCčka s Valverdem a Valverde výborný. Jo, to je vlastně na té střeše. Jak já jsem, hele, kde tady se ženu vrtulník, jako? Jen tak, jakože... Jen tak. Trevor měl tady vrtulník. Takže bych jel sem. A dáme si tady trošku víc na hlas Nickelbacky. Pak na Discord to pošli do roomky, co ti padlo třeba, jestli tam bude něco zajímavého. A vemu si asi nějaký lepší auto tady. Hele, to on se to vypadá na bušeně. Počkej, ale to já hraju na Xboxu. A nebudu to dělat. Ale dík. Já si dojedu. Big Rockstar. Ne, nic nevidím, nic neznám. Nemáme, nic takového nebylo. Já si se projedu. With the VIP, with the movie stars. Hey, yeah, I wanna be a rockstar. Hey, yeah, I wanna be a rockstar. A řídí se to relativně dobře, to jo. Cí vole, slepice. Here we cut my hair and change my name, cause we all just wanna be big rock stars that live in hilltop 50 cars. Truck on cheap. A Franklin má z těch tří, myslím, že nejlepší řízení, že jo? Nejenom, že má jako nejlepší skill, jakože, co se týče jako řízení, ale má ještě tu ultimátku, že jo? Navíc. Která je úplně jako OP, co se týče jako řízení. Hey, yeah, I wanna be a rockstar. Já on tu nemá ten vrtulník šmejt. Tady má vždycky vrtulník. Tak to by muselo jinak, no.
Ne, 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 počkej, ale já nechci začít, ne, já chci si jen tak vzít auto. Já si jen, chci jen tak vzít letadlo, to taky nemůžu, jo. Tak, to se mi nelíbí, tak zkusíme ještě to druhé letiště. To, co vyloženě Trevorovi patří. Myslím, že mu patří i tohle, ale ještě to menší, že jo. Počkej, tady v hangáru nic není? Cí, že tady jedu zbytečně? Já potřebuji vrtulník, že jo? Nebo chtěl, jako mám ještě jako taky jiný, jako rezervní plán. Trošku víc jako kaskadérský. Napísali ho tě vymění. Zase? A na zdraví syna nejvyššího. Díky, díky. Já bych radu měl, já vím tu tvoji radu. Poslal do chatu, pokud myslíš tu radu, co jsi poslal do chatu, tak tu ne. Tak tu ne, prosím. Tady týpku. Jo, nemá letadlo ani tady, jo. Tak to mě ho vyndej. A nebude přistávat tady ten? Že bych mu jako rovnou snečnul to letadílko. Letadílko Emílek. No, na tom oficiálním letišti jsem se proháněl minule a nic tam jako nebylo. Ještě existuje možnost jako skočit na vojenské letiště a vzít si stíhačku. Ono možná taky jako jde přijít k nějakým dveřím v tom baráku a automaticky vyjet na střechu nějakým výtahem. No ale jako máš pravdu, nějak to musí jít, když tam prostě ta mise je, že jo. Nevím. Bude přistávat tamhle ten, nebo? Ne, a to asi přistávat nebude. No zkusíme jednu drastickou metodu, no. Ale je možný, že si prostě připíšu jako navíc smrt. Je možný, že ne. Ale mohla by být sranda. No. Budeš čubrnět, co jsem vymyslel. Doufám, že hnedka neskapu. Budu se o to snažit. Co tam skočil? To neznám ani. Jsem vzal zase jakoby písničky, jmenuje se to All Out 2000s. Myslím, jak písničky, co vycházely z začátku. Rok 2000 a dál. A taky ty starý, co jsem poslouchal jako malej. Tohle ale neznám. Tam občas objeví mi nějaký klenoty, co jsem už na ně zapomněl. A, počkej, jo, ne, to vím, to znám. Jo, to znám. Dobrá. No, pamatuju, co jen ten referent, jo.
počkej, my tam zůstaly tyhle ty? Shit. Jaký? Tam žádný nejsou takovýhle. Máš nějakou asi chybu v zobrazení, tak si. Kdybyste někdo věděl, kde se v GTA 5 nachází třeba nějaký vrtulník, který jako můžu vzít, aniž by po mně někdo šel. Ne, já jsem to teďka, jak jsi mi to napsal, jak jsem to změnil hnedka. Takže teďka, když dáte aktualizuji, jak už to tam není. To změnil teď, jak jsi mi to napsal, že jo. Ale nachytal. A díky za upozornění, na to jsem úplně jako zapomněl. Aha. Bacha lidi, jedu autem, oni tady chodí na procházku, ty uhni. Nechci je přejet. Já nejsem žádný jako vrahoun. Aj. Tyjo, they see me rolling. They hating. Daisy me rolling, patrolling, trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging. Think you'll catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding. Okay. Next to a PlayStation controller. Tam vlastně v tom videoklipu sedí a v tom autě tam má, že jo, obrazovku a PlayStation jakože. Tak. Shit. Tady prosím tě, tak si, tohle je můj plán, jo. They see me rolling, they hating, patrolling, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging. Ty krása, tam... Nah, musím ještě víc rozjet. Potřebuji větší rychlost, abych to skočil. Že jo? Já ještě kouknu, jestli tady po cestě nebude zaparkovaný nějaký jako rychlejší auto, než to, co mám. Myslím, že mi tohle z toho už moc tako nejede. Já, tak ať si to auto nechá, nepotřebuji. Já mám totiž to moje takový trošku jako rozbitý, pozor paní. Čo něco jako svižnějšího. Tady zablokuju provoz. Motorka je rychlá, ale to nevím, jestli tam chci skákat na motorce. Já to ještě musím něco udělat. Mhm.
Já to na tom TikToku dneska vypnu. A tady nikdo, tady mají všichni sami šunky. Tady nikdo nemá jako rychlý auto. Co to je za lidi? No tak zkusím vzít tu motorku, no, tady týpkové nějakým. Nevím, jestli tohle, já vám tohle. Že s motorkou tam sobě jako víc nebezpečný. Tam se mi přijde spíš jako nějaký moped, tyjo. Stej rozsekám o vlastní auto. Uvidíme, co to udělá. Name. I just spill my drink. Ale mě to neskočí tohle. Mhm. Tak to vyšlo, ale tohle je blbý. Protože teď nemám auto, zdržel jsem se tím, jak jsem dopadl semka. Teď mě trefěj, dělej. Jo, on to musí ještě takhle, blbec. Jo, oni po mně hnedka jdou právě, proto já tam potřebuju jako doskočit s autem. A jet hnedka do hangáru, ne k tý, helikoptéře, co jsem teďka zkoušel brát, jo. Je po něm. To tady hlavně vybíjí mobil. Takže asi na TikToku nebudu pokračovat se streamem dneska, nechám to na jindy. Tak. Jo, mít auto, dostatečně rychlý auto, se kterým tam skočím, tak je to úplně na pohodu. Vydřená výhra 2-1, tak nice. Mám jen 100 coinů. Taky jsem mýval. I dneska jsem měl jenom 100 coinů. A teď mám nějakých 50 tisíc, nebo 58 tisíc. Jo, kdyby se takhle jednoduše vydělávaly coiny jako ve FIFA i v reálu. Byl bohatý, jo. Budeme hledat nějaký jako rychlejšejší auto. Teď jsem dominoval. Co? 9 mladých, co znamená, že jsi dominoval. Tam nic není. Je takhle, jo, nominoval. Ne, nominoval, ne? Ne, to byla bašunka. Mám balíček vzácných hráčů, mega balíček, nice. Nice, balíček vzácných hráčů Elektrum, ten co padl, já myslím, že to by mělo. Třeba z toho vzácného megabalíčku by mohlo. Ten si dostal za co? Jsem koukal, ten tam je za nějaký odměny, ne? Něco s těma silver hráčem a nevím, co takovýho. Pak budu muset taky udělat, jo. La la la.
There's a hybrid leak. Aha, nice. Z SBCčka. A kolik jsi za to SBCčko nechal, nebo to šlo všechno z týmu? Docela tisíc, tak to je v pohodě. Feel good. Feel good. Feel good. Feel good. Feel good. Feel good. Výborně. Saying is break it down on the camel back. Hakimi, a ten by mohl jít za nějakou dobrou cenu, ne? Prodat. Ne, shit, tank, dop... Ta, ježiš, já jsem se zasek, do... To nevyšlo, rychle, rychle tady dovnitř. Je tady? Je tady. Ne, to nebyl achievement, to se mi zaznamenal klip. Ne, tank, prosím, ne. Linda love forever. Kid, blbci, uhněte, jedu. Ne, blbec, vole. Jaký mi 71,5, nice. I když neobchodovatelný, ale tak je to hráč, který se dá použít, že jo? Já už to asi znovu zkoušet nebudu. Hele, já pojedu zpátky do města. Vemu to přes ty dvě Trevorovo letiště, jestli tam nebude teďka vrtulník, tak na to kašlu. Přesně, mám asi nešlo nic. Luka Kuc, špatný. A dřív jsem to stíhal většinou do toho hangáru, rychle. Už jsem asi starý, no. Už to nejde tak rychle jako dřív. And he's thinking falling the love. Ještě jeden pokus. OK. Ale. Pokud věříš tomu, že ještě jeden pokus by mohl vyjít, tak proč ne? Aspoň bez randa, že? No ale, Poršák. Stones. To je nic moc, no. Ale můžeš sestavit SBCčka nějaký. Ale ten Hakimi se dá použít. Když budeš, se tam namixuješ pár hráčů z francouzský. Třeba taky Veraty na střed. Say a prayer, let the good times roll. In case God doesn't show, let the good times roll. And I want this world to make things right. Make the world come to life. Jsem zbožňoval tohleto. Nebo furt to mám rád, ale jsem to kdysi jako
Úplně mega hotel. Hrála furt dokola. Co je slang? Nevím, jak ale linknout. No, hele, tam jde o to, tam dát pár hráčů. Hakem je v PSG, ne? Což Marquinhose. A Verratiho, a myslím, že by mohl mít dobrou souhru. My eyesight is going bad in this crystal ball.